Přátelé, ahoj, já jsem Václav Otruba, sledujete Vencovu zašívárnu. Máme tady Topětku a s ní Ninu Cibulkovou z kapely Utíkej. Ahoj, čau. Ahoj, ahoj. Top pětka. Dalo ti to zabrat, vymyslet těch pět alb? Dalo mi to zabrat, ale potom ke konci už zase to bylo takový, že mě napadaly další a další myšlenky a pak jsem si vlastně ještě nakonec vybírala. Jo, takhle. Hele, a posloucháš alba, seš na desky nebo spíš na singly? Jsem spíš na singly, určitě. V dnešní době playlistu na YouTube, Spotify. Ale poslouchám pořád i alba, protože jich mám pár pořád v autě. Mm-hmm. A co se týče hlavně našich spřátelených kapel, kámošů z kapel, tak si vyměníme CDčku, teda naše Remy má jenom epičko teď, ale co nám dají třeba kámoši, tak poslouchám, ráda podporuje a když někam třeba jedu na další cestu, tak si ráda pustím, takže vlastně pořád je alba. Mm-hmm. Ty zpíváš v punkový kapele, seš punkačka? Jak se to vezme, my se označujeme jako Specific Drive punk rocková kapela. Máme takový ojedinělej svůj hudební styl. A právě to kvůli tomu, že jsme trošku specifický, ať už jako lidi, tak vlastně tím, co hrajem. Ale ten punk rock je mi nejbližší, co se týče nějakého hudebního stylu. Mm-hmm. No tak jo, tak jdeme na tu pětku, jsem zvědavý. Jakým albem začneme? Já to asi nebudu brát podle nějakých preferencí, ale budu to brát podle toho, jak mě to napadlo, když jsem o tom přemýšlela. Mm-hmm. A to první album bude od kapely Vypsaná fixa. Mm-hmm. Nejen toto album, ale i ty další budou z české hudební scény. Mám to vlastně třiku dvěma, takže k tomu se postupně dostaneme samozřejmě, ale to první teda je za mě Vypsaná fixa a je to album Kvalita. Já jsem neznal, co se týká Vypsané fixy. Já jsem kapelu znám, ale neposlouchám, tak hele, ty děláš marketingu, tak kdyby si měla říct, proč bych se měl zaměřit na tuhle desku, tak proč? Protože ta diska třeba oproti těm, co vydala kapela předtím, tak je trošku jinačí za mě. Já nejsem žádný recenzent, ale možná je i pro toho posluchače trošičku složitější, že se k tomu člověk musí, jak já vždycky říkám, musím se k tomu doposlouchat. Jo? Takže když jsem si ji pustila poprvé, tak jsem si říkala, jo, dobrý. A pak jsme šli vlastně na koncert, protože my s kapelou s kámošema jezdíme na fixu hodně. Mm-hmm. A vlastně jsme tam tak jako stáli a říkali jsme si, tyjo, tak víš, co teď teda přijde a ať už teda hrajou ty naše starý hity a Luna Park a tak. A pak to bylo po druhý na koncertě a po třetí poslech alba a mně se to hrozně líbilo. No, moc se mi to líbilo, protože tím, jak je to vlastně náročnější pro toho posluchače, jsou tam dechy, které třeba předtím tolik nebyly. To zase úplně nechci soudit, abych zase neřekla nějakou chybu, ale bylo to trošku něčím jinačí a to vlastně se mi moc líbilo, protože třeba Ivan Trojan je taková moje srdcovka, my jezdíme na fixu každý rok do Chotěmic k Václavu Koupkovi a s tím to mám vlastně spojené, mám to spojení s tím létem, takže jako vždycky ve mě fixa tímhletím albem vyvolala nějaký emoce, takže to si myslím, že je jako důležitý, nebo nejdůležitější, aby v nás ta hudba vyvolala nějaký emoce a to fixa dělá. Album číslo dvě. Dobře, zůstaneme ještě chvíli u české scény. A teď jsem zvědavá, Vence, co řekneš, jestli no. Je to tvůj styl, nebo jestli třeba si kluky někdy slyšel, jsou to de fialky? No, není to můj styl. No. Já jsem si to myslela, že se mnou dneska užiješ tady. No to je, no pak super, no. Zase trošičku něco jiného. Takže jsou to de fialky, je to deska vlastně best of 15 let, co krok to punk rock, takže tady ten punk rock je jak vyšitej. A do fialky máme rádi i s klukama z kapely, jezdíme je taky podporovat. Vlastně všechny ty alba, které tady dneska říkám, ty český teda, tak jsou z důvodu toho, že se na ně jezdím dívat. Baví mě jejich koncerty, baví mě ta energie, kterou si vlastně přivezu, takže vlastně proto jsem je vybrala jako ty topky. Mohla bych samozřejmě zmínit i další, ale asi proto to je, že to ve mně něco zanechává. A právě třeba do fialky já osobně beru, že to je i parta kámošů a jenže vlastně se snaží dělat, vlastně většinou ty pankáči nadávají na ten systém a podobně, ale tyhle ty kluci jsou takový právě naopak, že a my jsme ty kámoši prostě z té Prahy a my jdeme na to pivo a to je pro mě vlastně trošku něco jiného než ve zbytku té punkrokové scény. Takže proto je uznávám, proto je mám ráda a hrozně jim fandím.
Ty máš teda celkově ráda českou scénu? Mám. Je to zajímavý spoustu, třeba oproti klukům v kapele, hlavně třeba Václav, náš kytarista, tak ten se hodně inspiruje třeba zahraniční muzice. Měl vlastně grungeovou kapelu, takže zpíval i anglicky, skládal vlastně v angličtině texty. A pro mě je to takový, já jak jsem češtinář a miluju češtinu, tak vidím v těch českých textech něco, co doufám, že si lidi vlastně vezmou nejen z nějaký emoce z melodie, ale vezmou si právě z té hloubky toho textu. Jsem v tomhle možná trošku naivní, ale pak mě mega potěší, když po koncertě za mnou přijde paní, která je třeba 20 let starší než já, a řekne, hele, ten váš text, tenhle text tomhle songu, ten ve mě něco zanechal. Jo, a taky se to jednou stalo, že takhle někdo přišel. Jo, takže to mi udělá vždycky radost a proto já vlastně mám tu českou scénu, i když vím, že by bylo super se posouvat, třeba poslouchat i zahraniční kapely, já je poslouchám, jo, v rádiu a podobně, ale ta čeština je pro mě, hraje pro mě prim. Hele, češtinář, jo, takže jsi byla učitelka? Byla. Byla jeden rok přesně. Jak to, že jenom jeden rok, proč? Byly tam takový příběhy zajímavý, já jsem potom vlastně napsala song, jestli někdy přijdete na útíky, tak speciálně pro vás zahraju písničku Učitelka, nebo i pro tebe, Venco, kdyby se zvládnul náš hudební styl. asi to pro mě bylo málo kreativní. Jo, a pak jsem vlastně zdrhla ještě za hranice na chvíli, takže se to všechno tak potkalo. Byla jsi přísná, paní učitelka? Ne, oni mě měli rádi. Jednou jsme byli na koncertě a já jsem tam právě řekla, že zahrajeme song Učitelka a že moje kariéra byla jako nepovedená, a teď se ozvalo z toho publika od mýho bývalýho žáka. Co kecáš, teď to bylo super! A ještě mi ne, jako punková paní učitelka, to je boží. Ne? Jo, já jsem deváťákům na hudební výchově pouštěla Jirku Šmicra, takže... No to mě zajímalo, takže čeština a hudební výchova? To bylo hudební výchova a hlavně především občanka ještě. Takže si učila dějiny punkové hudby. Občas jsme se zmínili. No jo, tak super. No album číslo 3 je teda zase český? Zase český, ale už poslední český. No to nevadí. A je to mladá rocková kapela Jamaron. Znáš, Venco? Zmiňuji je hlavně proto, protože pro mě v našem hudebním stylu je těžký najít nějakou inspiraci v ženský, jo? Chlapů je spousta, punk rockových kapel je hodně, ale i když někam přijedeme hrát, tak vlastně jsem tam já a 20 chlapů, jo? Přijdeme k nám na zkušebnu, kde je teda víc kapel, jsem tam já, 20 chlapů, takže já jsem teda s těma klukama ráda, ale chybí mi taková ta, ať už inspirace nebo nějaký pocit takového toho, chci se podívat, jak to dělá někdo jiný, a to třeba ta Maruška v těch Jamaronech je, jo, líbí se mi vlastně ten jejich drive, jo, teď vlastně hráli 10 let, slavili, a jejich album Generace je za mě teď nejvíc povedená, protože jak textově vyzráli za mě, tak hudebně do toho pořád šlapou a je to vlastně taky to nejtvrdší album za mě jejich, takže já ty písničky z toho mám moc ráda. To doma jedu často. Já jsem chtěl podotknout, když jsi říkala mladá kapela, že ona už má 10 let, ta mladá kapela. Ale já jsem myslela věkově. Takže s náma tak nějak jako třeba jsou, troufla bych si tvrdit, že jsou s náma věkově na tom podobně. No, jo, tak já mám taky mladý kapely. Jo? Věkově. Jo? Hele, ale ty jsi načrtla krásný téma, jo, který je pro mě věčný. Mm-hmm. A to jsou zpěvačky. No. Protože já mám hroznou slabost pro zpěvačky. A přijde mi, že takových nás moc úplně není. Mm-hmm. V té, řekněme, třeba kytarový muzice. Protože já se setkávám, já se třeba hodně pohyboval, no, pohybu na metalové scéně. Mm-hmm. Měl jsem kapely se zpěvačkama a často jsem poslouchal takový ty řeči typu jste dobrý, ale mě by tam zpívat chlap. Mm. Tak jak je to na punkové scéně? Tak tohle nám nikdy nikdo neřekl, naštěstí. Mm. Nebo kdyby mi někdo řekl, jste dobrý, ale měli byste mít zpěvačku, tak bych se možná urazila. Ne, no, já věřím tomu, že tobě to nikdo neřekl. Ale to asi jsem se úplně nesetkala. Právě že naopak, my třeba volají, takhle máme spoustu kapel zpřátelených s klukama z nízký úrovně, dneska tenhle ten týden už jako jednou mluvila rozhovoru, ale zmiňuji ráda jako příklad, protože tohle je kapela za mě, ze kterou si vyměňujeme koncerty. Oni na jich, my za nimi do Rokycan, jo, nebo k Plzni, takže to je pro mě jako super a je to určitě
na místě. Hmm. Já totiž znám i hromadu posluchačů, kteří vlastně nechtějí poslouchat třeba rockový kapely s ženským zpěvem. A já vlastně nevím proč, mě to fascinuje. Proč? Tak ta rocková muzika, já nevím, no, jestli to je jako tvrdší a spojují si to s tím chlapským elementem, to nedokážu jako posoudit. To je punk taky, víš. No, ale právě třeba ty kluci z té nízké úrovně, tak vím, že mi kolikrát zavolají, hele, hledají někoho, kde zpívá holka. Mm. Jo, že už je to možná taky takový ohraný, že protože my fakt někam přijedeme hrát a opravdu z 90% jsou tam všichni chlapi. A kdyby tam byla aspoň třeba jako kytaristka, jo? No já jsem neviděla kytaristku, ani nepamatuju. Jo, basačku je horký, že slyší, že je dobrý, ale jako, že bych si teď řekla jména, nebo na jména jsem teda taková horší, ale celkově, že bych jako řekla nějaký příklad, tak ti ho ani z hlavy jako neřeknu. No, ale řekni mi příklad teda jiných tady českých kapel punkových s ženským zpěvem, co tě napadne? No právě, no nic moc, nic moc právě. Jo, občas mi někdo z našich jako starších fanoušků, tak mi třeba občas něco pošlou a hele, koukej, tíhle ty si podobná hlasově. Ale je to třeba úplně, je to trošku jiný styl, není to už ten punk nebo punk rock, jo? Takže je to zajímavý, no. Mm. Ale mě by nebavilo zpívat pop. A metal neumím. A metal by tě bavil, ale neumíš. Takhle jsem to chtěla správně, říct. Takhle, hezky. Takže teďka bych řekl, že teda končíme ty český. Ano. A zbývají nám dvě alba, takže to čtvrtý. Pojď na to. Tak to čtvrtý je kapela The Interrupters, jestli ti říká něco. Hele, jenom název. Proto jsem se na tebe tak podíval, jak to zakomukluju, abych se tvářil, že vím. Jo, takže... Já jsem Vencu upozorňovala, že dneska to bude trošku možná jiný. Takže jako vím, jo, ale neslyšel jsem. Jsou to Američani, letos, jestli jsi byl někdy u nás v táboře na Mighty Sound, tak ty tam právě loni vystupovali. Poslouchala jsem je už dřív, náš bubeník Koubek mě na ně doved. A opravdu zase je to možná i tím, že tam zpívá i mě vlastně frontmanka, je to zase žena a pro mě zase je to takový to, je hele, někdo zpívá něco, co se mi líbí, a že je třeba něco malinko podobného, hrajeme my, nebo že je nám to třeba blízký, co se týče třeba nějaký inspirace. Takže je to skáčko, je to punk, je to reggae, je to, co chceš, jako je to energický. A jejich deska vlastně stejnomená jako název jejich kapely, The Interrupters, vlastně myslím z roku 2015, teď se nejsem úplně jistá. A jsou tam skvělý songy, který právě už jenom tím, co to je za styl, tak vlastně si řekne, že hele, to bude dobrý, bude to optimistický. Ale právě i ty písničky tam jsou trošičku každá jiná, ale ten nástroj má svoji pozici jasnou. Asi takhle bych to nějak popsala. A oni hráli na Mighty Sound? Mhm, hráli. Tak možná, že proto jsem to někde zaregistrál. Ten název mám, ale absolutně to nedokážu s něčím spojit. Jedeme na ně v červnu do Prahy. Takže budou teďka budou v Čechách. Budou teď v Čechách. To je možný, že jsem to prostě někde takhle zahlídl. Takže možná spíš v rámci nějaký reklamy to někde prolítlo, ale tam se mi opravdu zase líbí ten náboj. Já jakoby třeba úplně to nemám, takže by jsem šla na koncert a měla jsem husinu z vysokých tónů zpěvačky nebo zpěváku, ale mám to právě z té energie, která jde z té kapely. Takže právě asi proto jsem si je vybrala. Zmínila jsi Mighty Sound, tak jezdíš pravidelně? Chodíš pravidelně? Byla jsem letos, nebo vlastně loni už je nový rok poprvý. To předtím jsem chtěla jít, dostala jsem covid a vždycky mi to nějak nevyšlo, nebo jsme jde hráli nebo tak a teď vlastně bydlím v táboře, takže teď to byla skoro povinnost. A Mighty je super festival a půjdu ho podpořit určitě i letos. No a dostáváme se teda do finále, tak... Co je poslední album? Dostáváme se do finále a teď zmíním album od kapely, kterou určitě znáš, Venco. Je to Green Day. No, konečně jsem jako doma, no, už vím, no. A je to album American Idiot samozřejmě, nebo pro mě samozřejmě, protože to je přesně ta ukázka toho, že ta muzika se mnou táhne od toho roku 2004, nebo kdy to bylo, mám pocit vydaný, zase nejsem Vicky, jo, takže jsem měna, nejsem Vicky, ale... Takže nejsem si teď úplně jistá, myslím si, že 2004. Já to samozřejmě vím, ale nepovím. Dobře, já si to pak dohledám. Ale je to o tom, že se mi to líbilo tenkrát, líbí se mi to teď. A myslím si, že to jako znamenalo pro celou kulturní scénu, možná až tak můžu říct, takový jako boom, takže za mě určitě je tohle album. No, na mě to působí, že
máš ráda punk, ale spíš asi jako punk rock. Ten spíš jako, ten punk rock. Ne úplně do historie, takový ten syrovej, starý. Takový ten melodický. No. Takový ten melodický. Já jsem ještě uvažovala, že ti řeknu, ale mám jenom teda 5 možností, ale řeknu ještě jednu. Ale třeba bych, to jsem si fakt vzpomněla dneska ráno. A nebo měla to vlastně dovět ještě i náš buben, když jsme spolu ještě o tom diskutovali. A je to Imagine Dragons, ty jsem viděla i naživo a to je za mě jako super kapela. Mm. A co song to hit, takhle by to mělo být, co song to hit. Mm. Takže možná i oni ještě tak jako na okraj, že aby si jenom, víš, jakoby řekl, jako jaký já mám široký záběr, jo, že nevím, mohla bych pokračovat Sum 41, jo, máme to rádi s klukama z kapely, ale těhle těch 5 top jsem si vybrala, protože jsou pro mě důležitý nějak jako osobně a nechávají mi nějaký ty emoce, jak jsem o nich mluvila. No ale ještě mi neutíkej od toho klasického starého punku, ten jo nebo ne? Taky. Třeba Ramones a tak. Jo, taky. Posloucháme. Hele, a já se vždycky ptám na takzvaný guilty pleasure. Tak to zase neznám já. Což znamená něco, co máš ráda, ale nikde se tím vůbec nechlubíš. Tento výraz jsem teda neslyšela. Co mám ráda, ale nechlubím se tím. No, moc se tím nechlubíš nikde, no. Ty jo, tak tohle teda jsem nečekala. Ale není to asi, že se tím nechlubím, ale možná, co mě napadá, tak je třeba fakt Eva Farna z té české scény. A je to právě jenom teď zase nějaký ten příklad toho, že ji uznávám jako zpěvačku, jako to, co dokázala. A jo, není to přesně tak, že si doma pouštím, měl s ním vůbec rád, ale je to vlastně, a není to vlastně jako, teď jsem to možná řekla blbě, jo, já ji jako uznávám, ale nebavíš se o tom jakoby v rámci toho, co posloucháš, protože tohle to vlastně není můj hudební styl, tak takhle jsem to myslela. Já tomu ještě, rozumím, že... Abych to uvedla na pravou míru, tak. Když jsi na punkovým festivalu tak. A baví se s punkáčema, tak se moc nepřizná, že máš ráda Evu Farnu. Tak, ale mám. A to je přesně guilty. Takže jsem to trefila, úplně super. Trefila, úplně přesně. Budu odjíždět obohacená. Hele, ještě zazpomínáš mi třeba na začátky, čím jsi začínala, když jsi byla takhle maličká holčička? Co jsem poslouchala? No. Malička, to ti neřeknu, to si fakt nevzpomenu, já si moc věcí takhle nepamatuju úplně z dětství, ale zrovna jsem nad tím přemýšlela, když jsi mi dal ten úkol těch 5 top alb a byly to Činasky. Jo, už potom jakoby v tý nějaký, to je první kapela, kterou já si pamatuju, No Name a Činasky, na kterých já jsem se jako učila poslouchat muziku. Kde mám ty alba, ale všechny, to jsem si hezky přála k Vánocům a jsou to tyhle ty 2 kapely. Takže sbíráš alba? Teď už ne, ale dřív jo. Máš doma sbírku CDček? Mám doma sbírku, určitě ne takovou, jako jsem viděla u tebe. Ale zase si u mě viděla gramec a říkala si, že si ho koupíš. Jo, tak, to je pravda, že bych si ho chtěla koupit jednou. Ne, už si řekla, že si ho koupíš. Dobře. Na gramci byla kapela Mucha a ta jí přesvědčila, ano, že chce Muchu mít na vinilu. A kdo nezná kapelu Mucha, může si ji pustit a obohatit. Což ostatně, co ty a Mucha? To je taky svým způsobem punk, víš? Určitě femipunk, ona se vlastně tak Mucha ji označuje a mám jí moc ráda. Nejednou jsem byla na jejím koncertě a půjdu určitě znova. Doufám, že letos zase bude u nás ve Veselí na Pískovnách, aby jsme ji tam mohli dojít podpořit, protože ten její projev je opravdu originální a o to v té muzice jde. Prostě o to si říct, to je tak divný, že na to půjdu znova. Takže my jsme probrali všechny možné zpěvačky a teď jdeme na tebe jakožto zpěvačku. Mm-hmm. Tak, ty zpíváš kaple Utíkej. Ano. Takže zůstaneme chvíli u Utíkej. Ty jsi zakládající členka? Jsem. A vy nehrete moc dlouho, viď? Teď pojedeme 5. sezónu v létě. Takže jste taky ta mladá kapela. Taky jsme ta mladá kapela, i věkem. Přesně. No a Utíkej teda. Já jsem viděl, že jste vydali právě nějaký EPčko. Mm-hmm. Máte klip. Koukal jsem, že klip je docela úspěšný, má docela hezkou sledovanost. My jsme z toho taky překvapení. My jsme, nebo takhle, nějakým mým cílem bylo pro kapelu, protože já se starám vlastně o marketing, tak bylo to tak, že jsem řekla, že by bylo kluci super to, kdyby jsme udělali 3 klipy na to naše EPčko. A my jsme to zvládli a všechny 3 klipy jsme viděli za sebou loni. I se mi stalo, že pár kámošů z kapel mi psalo, Nino, brzděte už, vy nás všechny tady jako zahambujete, jo. Takže byla jsem za to ráda, že jsme to bylo to náročné. Bylo náročné vůbec, jako aby my jsme za rok dokončili to EPčko.
a potom vlastně k tomu už přemýšleli o klipu. A my jsme vlastně vydávali jeden klip, ale já už jsem přemýšlela vlastně s klukama nad tím, co vlastně budeme dělat na tom dalším, protože aby nám to vyšlo do konce toho roku, nebyla to sranda, ale zároveň jsme se u toho mega bavili, no. Hmm. No, ale úspěšný je ten poslední, co jsem viděl. Úspěšný je ten poslední na song s názvem Nostalgická, ten jsme vydali vlastně 13. prosince, to si ještě pamatuju. A jsme asi na 21 tisíc. Já jsem koukal dneska a bylo tam 21 tisíc za zhruba, řekněme teda měsíc a něco. Čím si to vysvětluješ? Proč? Jak se to stalo? Nevím. Asi možná i tím, že ten člověk se na to podíval a pustil si i ty songy předtím, protože bylo dost vidět, že nám vlastně vylítly sledování nebo shlídnutí i u těch vlastně kapelních nebo klipů předtím, jo? Takže asi to možná bylo všechno dohromady, možná je to fakt tím, že ten song je takový údernej, protože nám chodili jako dobrý recenze na to, že je to živý, jak říkáme my, že to je skočný a že asi možná i někdo se našel snad v tom textu, doufám. No hele, a EPčko, klipy, co deska? Bude nějaká řadovka? No, zatím jako úplně to nemáme v plánu. Chtěli bychom teď jako udržet hlavně to, aby jsme letos natočili dva singly. K ním třeba udělali zase jeden nebo dva klipy, to podle toho, jak nám to vyjde. A o tom CDu se budeme bavit až příští rok, jakože jestli bude nebo nebude. No, má smysl podle tebe ještě to album dneska? No právě, že já to nevím, takže proto se do toho nehrneme. Jo, bavím se o tom s hodně klukama, takhle s kámošema, z kapel. Určitě zase potom jsme na koncertě a někdo mi říká, máte CDčko? A já, je, my ho nemáme, ale dám ti triko. No, takže je to takový, spekulativní a určitě to jedno CDčko bychom měli mít. No, bychom měli mít, vím to, a určitě, aby jsme to je mohli prodávat. Třeba co teďkon udělali kámoši, tak udělali na flašku. Jo, taky to není blbý nápad. Je to blbost, hele, to nikdo nechce, to je jenom takový, že to vypadá zajímavě, ale kdo mi říkal, že to zkoušel, tak ne. Jo, on ti to nikdo neřekne oficiálně, jasně, ale ono jasně. Se to ani jako moc neprodává. Takže jako to udělejte vinyl, liď, punková scéna chce vinyly, to je známý. To není špatný nápad, vím co. Punkáči zachránili vinyly, punkáči a hardcoristy. No jo, je to tak, jo. To není špatný nápad. No, je to teda drahý, ale... Ale... Tak už bych si musela koupit, ale... No přesně, budeš mít doma ve sbírce muchu a utíkej, hele. Jo. Ne, ale... A to ti můžu doporučit, jako formát. Jo. A co, jestli alba mají smysl, tak třeba jako pro mě 100% ano. Pro lidi, jako jsme my, jako co sbírají ty desky. Ale samozřejmě ta doba je úplně jinde, no. Doba je jinde. A já s kým se tady bavím, tak hodně lidí říkají, že jedou singly dneska na Spotify, že ani tu desku si vlastně neposlechnou celou na Spotify. A to mám úplně jinak, já poslouchám celý desky, ale prostě zase se to, je to paradox, no. Tak když si před deskama byly singly hlavní, tak se vrací doba, no. Souhlasím s tebou, no, v tomhle. A ten klip hraje svoji roli 100%, no. Máš třeba už taky nějakou zpětnou vazbu, že díky klipu byste třeba dostali nabídku na koncert nebo něco? Myslím, že to hraje roli? Jo, teď myslím si, že my jsme o tom měli právě takovou docela dlouhou debatu a někdo z našich kluků právě říkal, ty já nejsem herec, já jsem muzikant, já chci jako hlavně natáčet ty písničky, ale my právě zase jsme oponovali ta druhá půlka, ale ten klip je důležitý, jo, ten člověk si to pustí s tím klipem, vidí tě vlastně, jak vypadáš, nejen vlastně pořadatelé, organizátoři, promotéři, vidí tě i tvoji fanoušci, nějakým způsobem si, nebo já to takhle beru, že jsme si s tím dali vlastně práci a děláme to pro ně, děláme to i pro sebe samozřejmě, ale děláme to tak proto, aby možná jsme tu hudbu předali dál i jako vizuálně, aby to vlastně zasáhlo ty smysly a určitě díky tomu klipu se ozvalo pár festivalů letos a máme nějaké nabídky, jakože nám zavolali festivaly sami od sebe a toho já si cením nejvíc. Člověk, který neví, co hrajete, co je vlastně kapela Utíkej, tak kdyby si měla takhle představit divákovi? My jsme to jednou napsali do nějakého popisku a já si zatím jako stojím do dneška, že my dokážeme punkový nářez, ale dokážeme klidnější melodie zaměřený právě na ten český text. A asi možná máme právě ten feedback ve smyslu, hele jo, tenhle text byl dobrý. Jo, taky nám občas napíše někdo na YouTube, že ten text psal 4letý dítě, ale to je život. Jo, tak...
hodně, ne? To je zpětná vazba. Přesně tak. No hele, a teda Utíkej, takže řekněme 4 roky, teďka pátý rok, viď? A co bylo předtím, kde jsi zpívala? Předtím jsem právě byla v kapele Gangstaska, hráli jsme skáčko, základna byla v Milevsku a to bylo super, byla to jízda. Jezdili jsme s fajn kapelama a právě už tam se mnou působil kytarista Vašek, který potom se mnou odešel vlastně do Utíky a to jsme založili potom znova úplně novou kapelu. Mm-hmm. No, a ještě něco jiného jsi měla? Před Gangstou to tam byla chvilku pauza, protože jsem vlastně mluvila o tom, že jsem byla chvilku zahraničí, ale předtím jsem působila ještě v hudební kapele Hodně podně a ta byla vlastně u nás na Soběslavsku, byl to takovej folk, punk folk, občas to někdo označoval rock, jo, takový, ale ten folk mi tam asi jde nejvíc, byla tam ta příčná flétna. Taková alternativa trošku. No, asi možná. No ale Hodně podně, jeden čas byla kapela, která docela byla nahoře, viď? Jo, je to tak. Oni se to vyjezdili, vlastně začínali na Gimplu a do dneška vlastně s holkama, tak do dneška se kamarádíme, dalo mi to do toho života hodně, nejen nějaký základ té muziky. Já jsem začínala, bylo mi, teď řeknu, já nevím, 22 třeba, jo? Takže vlastně takový ten začátek, předtím jsem teda ještě dělala vokalistku v jedné kapele, ale tohle to byl takový ten začátek velký, to hodně podně pro mě, dalo mi hodně. Hodně podně, dalo mi hodně, to je krásný. Ale a hodně podně skončili teda, nebo? Mhm, úplně skončili potom. A ty jsi odešla nebo skončila kapela nebo? Já jsem vlastně odjela do té Anglie a pak už zrovna i v té... Takže se zničila ty. No, vlastně to tam žila. Ale přiznání po letech konečně. Ne, byla to i fáze, kdy už jakoby kluci měli rodiny a vlastně potom bubeník Franta, ten se odstěhoval někam k Plzni. Bylo to všechno složitější, ale do dneška tak nějak všichni působí v kapelách nebo v nějakém hudebním uskupení a to je skvělý. No a... Takže my se pořád pohybujeme v takových nějakých jako punk, skáčko a podobně, jo. V těch příbuzných stylech. Je něco, co by tě bavilo zpívat a ještě jsi to neskusila? Ne. Nebo... to nemělo chybu. Mě by asi ten zbytek nebavil, jo? Že jako, když někdo vymyslí nějaký nový styl, možná, co by mě zajímalo, jako fakt možná pro srandu, tak by byl nějaký takový jako, ne rap, ale takový ten zpívaný, jak se tomu říká v dnešní době, power rap, já nevím, teďko nechci zase působit, že jsem si něco vymyslela, ale vymyslela teď, jo. Power hip hop je zajímavý styl. No, říkám, že jsem si to možná vymyslela, ale takový ty, třeba takový Kalin, jo a tak, ale ženským provedení a já bych to chtěla zkusit zaspívat, že to je pro mě tak jako jinde, že by mě zajímalo, co by to jako udělalo s mým hlasem. Takže v rámci možná nějakého experimentu, já se nebráním ničemu, ale jsem ráda za to, kde jsem tím hudebním žánrem. Ale to neznamená, že nepodporuju, neuznávám ostatní žánry a zpěváky, kamarády z ostatních kapel, co zpívají něco jiného. Naopak, kolikrát, i když jedem právě takhle na koncert, tak si z toho člověk může něco odnést pro sebe a inspirovat se a ani neví jak. Hele, a naopak. Potom je ta muzika spojuje lidi. Tak, jo, to je ta myšlenka. Přesně, no. A naopak je žánr, kde by si okamžitě řekla, ne, to není pro mě? Pop. Asi jo. Omlouvám se popovému lidu. Nebudeš nikdy popová princezna, jo? Ale třeba zase je zajímavý, že taky jsem měla tak 10 let zpátky takový projekt, kde jsem občas vystupovala a tam jsem popový písničky zpívala. Takže vlastně názory se mění a člověk se vyvíjí. No je to škoda, jako vidím ty manažery popoví, co se teď dívají a už ti chtěli volat, ale O2 Arena čekala. No, to jo. Ale bohužel teda, no. Šla po si poštěstí, tak normálně jsi se tady odkopala. Hele, ale cizina, to mě ještě zajímá, kde jsi byla v cizině? Byla jsem v Anglii, přímo v Manchesteru. A co jsi tam dělala? No, snažila jsem se naučit žít tak nějak po svým. Vznikla vlastně potom i knížka, můj anglický deník, kde to všechno popisuju, tak kdybyste se potom na dovolení nudili, tak si určitě přečtěte. A byla jsem tam rok a půl a byla to velice zajímavá zkušenost a nikdy toho jako nebudu litovat, no. A tam jsi nespívala? Ne. No ty jsi udělala nenápadně, vidíš, že děláš marketingu, tak nenápadně jsi zmínila svoji knihu. Takže takový hezký můstek k tomu, na to jsem se chtěl zeptat, protože ty taky píšeš, víš? Taky píšu. Tak
To je jediná tvoje kniha, tohle, nebo máš toho víc? Tohle je první a pak jsem ještě napsala, ale spíš pro sebe, básničky, protože ta poezie, je to s ní složitější, nemá tolik fanoušků. Nemá cílovku. Takže jsem si to vydala spíš jako pro sebe, jmenuje se to Znitra, jsou to takový vlastně jako básně, ale volný, takže... jsou to vlastně takový jako postřehy z mýho života, ale i ze života jako lidí kolem mě. A jsou spíš teda depresivní, takže doma depresi nedoporučuju teď, jo, takže... Popisuješ moji básnickou tvorbu, no. Jo, dobře, takže si pak můžeme changenout knihy, výborně. No a ta poezie je něco, čím bys chtěla pokračovat? Pokračuješ, píšeš ještě? Teď mám, začínám projekt novej, zatím jako takovej mám přípravnou fázi, jak já tomu říkám, to znáš. Bude to češtinářská příručka. Takže teď úplně něco jiného a myslím si, že k poezii už se úplně nevrátím. Pak jsem vlastně to ještě tak nějak zvládala v rámci psaní na blog, kdy toho bylo víc, ale poezie právě byla jedním z těch šuplíčků tam. A vždycky si tomu jako ráda vrátím, ale už ne jako tvorbou, to já si to vynahrazuju tím, že píšu texty pro kapelu, takže... A češtinářská příručka. To je hrozný takhle, když to vyslovím na hlas. No. To zní jako nuda, co to bude? No, zatím to právě nechci říkat, protože určitě to nuda nebude. Jo? Snad doufám, že to pomůže hodně dětem. Ven co? Jestli to poslouchá nějaká mládež, tak jako neodradíme. Ne, má to myšlenku, ale ještě je v plenkách, takže časem. Takže zase se vrací ještě k kořenům, že si paní učitelka, co má ráda češtinu. Jo. Hele, a co, jako nějaká fikce? Nějaká beletrie, to tě naláká? Asi úplně ne. Asi úplně ne, spíš si to ráda přečtu, ale myslím si, že asi bych to neměla úplně, co se týče jako nějaký fantazie, tak asi bych to ani jako nedala. Víš, si myslím, že na to jako kapacitě nemám. Takže nikdy nebyly pokusy napsat třeba povídku a podobně? Ne. Jako povídky jo, určitě, ale spíš takový, vždycky mi to sklouzne k nějakému tématu, který je mi blízký, nebo něco o mně, nebo nějaký příběh, který znám, ale takhle ne. No co čteš, Rado? Co máš? Oblíbené knihy? Mám oblíbené knihy, mám hodně jako poučný, teďkon hodně třeba jakoby psychologické knížky, které mi něco dají. A nebo hodně čtu ráda horory, thrillery. Napínavost, tak. Třeba horor jaký? To jsou takový, teď já se nespomenu, jako neznámý, spíš takový fakt, co mi někdo koupí k Vánocům, jo? Takový s nějakou hororovou zápletkou a podobně. Jako nic, co bych jako tady někoho obohatila asi. No, hele, ty na mě působíš strašně jako veselé. Jo. Jako taková optimistická, ale píšeš depresivní poezii, čteš horory. Máš nějakou odvrácenou stránku? Určitě. No. Jak to řekla hezky, ten usmíchat na mě vytasila. Proto mám ten blog, takže všechno se dá dočíst, dohledat a zjistit, takže... Jo, takže ten blog pořád ještě živíš, jo? Ještě pořád tam je, jako on je funguje pořád, teďkon třeba mu dávám nějakou pauzu, vždycky trošičku se snažím, mám k tomu Instagramový účet, to právě předělat na to, co zrovna potřebuju. A teď jsem tomu dávala všemu chvilku spát. No ale z toho, co všechno děláš, tak se cítíš nejvíc být čím? Zpěvačka? No to je právě to, co já furt řeším a co furt nevím, ale asi jo. Asi to tam je nejvíc. Ale když jsi sem přišla, tak ty si, když jsme se bavili o té muše, tak ty si říkala, tu jsem dělala. Co si pojďme představit? Ty jsi organizovala akce taky? Jo, organizuju do dneška, no. Občas pořádám koncerty. A občas pomáhám na Chometnu se k organizaci nějakého festivalu. A baví mě to, takže ráda se tady vlastně přičiním tady v tom. Takže to zase vidíš z té druhé stránky, z organizační. Je to zajímavý právě potom to porovnávat. Zklamal tě někdy někdo, kdo tam přijel, koho jsi pozvala? Když řeknu, že jo, budeš jí vědět jméno a to ne, já nechci říkat. Nesmíš, jo? Ale zažila jsi to, že ti to vzalo iluze, některý ty hvězdy a tak. Právě, že jo. Ale to tak je, no. Tak mi to třeba řekneš. Třeba to jenom tak vidím já, jo? To zase nemusí znamenat, že ten člověk jako, jo, ale říkám tyhle ty věci, já jako nešířím, takže to zase jak to je, no. No každopádně já doufám, že si užiju vás někdy na koncertě. Taky doufám, že zajdeš za námi. Že chytím punk rockovou slinu, teda. No, to jsem zvědavá. A moc ti děkuju za tohle povídání. A děkujeme vám, že jste se dívali. Určitě napište do komentářů, jak se vám líbila tahle top 5. Jestli máte vy nějaký oblíbený punk rocky a podobně. A mějte se hezky. Mějte se a díky za pozvání. Ahoj. Ahoj.